Čo vidíš to? Toto? Co tam dělají? Co to kurva je? Teď si vytahuje nějakou pilu. Co to buchtá? Hej, a oni se modlí společně, nebo co? Pičo, oni se jdou fakt modlit? Ty Ne. pičo. Kuk. Ty krávo. Dobře. Pičo, máš to, máš to. Piče, cože? Ne. Prdeta. Se to vybuchtá. Pičo, tady mezi panelákama. Dobře. Tomu. Pičo. To mě poser.